a.k.a. Ripa. Yeah! A já jsem samozřejmě... Kdo jsem? Máš Marek. No víš. Kdo se? No, abych vás bezpečně nezdržoval. Jo. Tak vám přivítám našeho jediného finalistu. Demetera Kobly. Řekni nám, jak se jmenuješ? Vážně? Dobře. Tak já ti předám mikrofon a zpívej. Tak já jsem si pro vás připravil pár písniček, ale tady to musím trošku přetočit, no. Tak já začnu teda. Hello, Albert, vyzoru, maru, pačoj. To spaduna, to Ti jebe! Skonči to, vypni to! Co takhle tam dát nějakou českou klasiku? Zkus něco. Ano. To chce mít pravou princeznu Jako tu výslovnost tu si zabil, jako počkej, já tě vemu k sobě na turné, máš jistý místo a budu rád, když budeš se mnou rapovat. Ale ještě bych chtěl od tebe jednu písničku, jinak ti nedám hlas. A já si myslím, že to bylo velmi dobré, takže já ti dávám hlas. Tak ale dej ještě jednu kvůli Patrikovi. Ty jo. My love you. Zníš jako šmajdová manka, ale za to tě cením. Dáváš můj hlas a postupuješ do superfinále.